Tak vy si myslíte, že ukrást někomu háčko je děsná sranda, jo? Tak já vám něco povím, co není tak směšný. Teď zrovna je inspektor Chalmers doma a brečí jako malá holka. Asi je to trochu k smíchu. Nicméně, já viníka najdu. Začneme s, já nevím, s Bartem Simpsonem. Myslím, že byste se tam neměl dívat, pane. Hobelec, já tam prostě strčím hlavu a půl tustu vajec. Tak to už bude celý tucet. Dobrá, nebudu pokoušet dosud a půjdu dál. A teď se dostáváme až na úplné dno. Nelson Mans. Neúprostný eliminační proces vkládá to H neomylně do tvé skřínky. Hergot sakryš kruciš! Ředitelská sbírka zabavených věcí. Tak, pane, kdo se směje naposled? To nevím, ale z pusy vám smrdí jak z rybárny. Na koho si Nelson myslí, že zapůsobí, když si pořád hraje na frajera? Na mě ne. Tak dost, chytrolíne, to by stačilo. Nejdříve vrátíš všechno, co si ukradl. A pak tě odsoudím k 1 týdnu té nejponižující práce, jakou člověk zná. Práci školníka. No, dovolte. Stojím přímo před vámi, pane. No a? Aha. Dobře se na něj podívej. Takhle jednou skončíš.